Ahoj, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Svou cestou. Dneska si budu povídat se Táňou Stiborovou, kterou možná hodně z vás zná díky jejímu projektu Podnikání z pláže, který z mýho pohledu pomáhá spoustě lidem najít cestu, kterou by se vlastně vydali v té svojí profesní, na té svojí profesní dráze. A protože se Táňou známe nějakou dobu a párkrát jsme si povídali o všem možným i o vzdělávání, o těch našich cestách, vzdělávacím systémem, o dětech samozřejmě našich, tak jsem si říkala, že by bylo fajn Táňu pozvat a vyspovídat jí i z tohohle pohledu. Tak ahoj, Táňo. Ahoj, Zdeňko. Děkuji za pozvání do tohoto pořadu. A klidně se ještě představ, řekni něco o sobě. Určitě. Určitě, takže moje jméno je Táňa Stiborová, jsem máma 4 dětí, celkem vášnivá cestovatelka a milovnice dobrodružství a jak už Zdeňka řekla, tak jsem autorka projektu Podnikání z pláže, ve kterém dávám lidem návody pro jejich online podnikání a zároveň je vedu do hloubek jejich duše k objevení toho, kdo jsou, aby pak těmi svými dary mohli obohacovat tento svět. To mi právě přijde krásný a přijde mi to jako takový ozdravení toho, co jsme všichni zažili v těch školách. Prošli jsme těma školama, že, tím kolečkem prostě. Ale pak často spousta z nás vůbec neví, kdo jsou, co chtějí dělat, jaký jsou ty jejich vášně právě, co mají teda v té duši, protože jsme byli zahlcený tím, co všechno musíme. A kam nás ty dospělí jako směřovali a pak vlastně až často v dospělosti hledáme ty svoje vášně a tu cestu zpátky k sobě. A jak to bylo teda s tebou, jak jsi ty procházela tím vzdělávacím systémem a jak jsi se dostala k tomu, co děláš teda? To bude dlouhý povídání asi. To bude dlouhé povídání. Já zrovna nedávno jsem přemýšlela nad tím, že vlastně to, nic z toho, co jsem se naučila ve škole, jsem nikdy nepoužila ve své profesi. A všechno, co dělám, tak jsem se naučila, řekněme, z 50% od mých rodičů a z 50% skrze zkušenosti, které jsem samozřejmě za ty roky podnikání nabrala. Jak jsem procházela tím vzdělávacím systémem? Jsem byla celkem nadprůměrné dítě, což je vlastně trochu nevýhoda, protože v momentě, kdy je dítě, které trošku jako vyčiní vás z toho davu, tak bude na něho příliš velká pozornost, nebo zase jako odsunuto prostě jako, hele, tak tebou se nemusíme zabývat, tak seš tady na vedlejší kolej. A mě ta škola jako moc nedávala smysl už od začátku, jakože mi to přišlo jako takové zbytečné. Ale moje maminka to měla jinak a byla přesvědčena, že se musím dobře učit, aby ze mě něco bylo. A ideálně, abych měla nějaký papír, že jo. Takže hodně tlačila na to ze začátku, dotlačila mě na 8letý gympl, což zpětně hodnotím jako fajn, protože se člověk dostal alespoň mezi trochu jinak naladěné lidi. Na druhou stranu, jako dodnes, už mám jako skoro 20 let od maturity a dodnes mám jako noční můry, ve kterých se vracím zpátky do školních lavic na gympl. A někdo mi říká, že musím znova na ten gympl chodit a já jako cítím tu šílenou křivdu a nesvobodu, kterou jsem tam prožívala vlastně celých těch 8 let, protože se učí spoustu věcí, jako úplně, které ti nedávají smysl. Učíš se je naspaměť, musíš, že tam je jako obrovský tlak. A navíc prostě ti učitelé nás buzerovali vlastně celé ty roky myšlenkou, že pokud nebudeme mít ty jedničky, tak vlastně jako končíme, jo, jakože ten náš život vůbec vlastně nebude mít smysl, jo, nikam se nedostaneš, nic z tebe nebude, chcípneš pod mostem, jo, jakože takovou myšlenku my jsme tam jako v sobě měli zase tou, jako nejenom já, ale i s mým mužem, když se o tom bavíme, který nechodil na stejný gympl, ale ve stejném městě na jiný gympl, tak oba dva jsme jako cítili tady tohle, ten velký tlak ze strany těch učitelů, že prostě musí se učit. A teď já jsem rebel, jo. Což je problém. Protože když na mě někdo tlačí, že musím, tak já jako just musím dokázat, že nemusím. Ale třeba, jako dokud jsem byla ještě dítě, tak jsem poslouchala trošku. Pak, když mi bylo 14, ne, 15, tak jsem odjela na rok do Ameriky. To jsem si jako
jak jsem říkala, jsem jako milovník dobrodružství, to mám jako v krvi úplně od jak živa, takže já jsem v 15 odjela na rok do Ameriky jako exchange student. V průběhu mi bylo 16, jako byl takový ten věk toho prváku vlastně po devítce. A jako tím se hodně věcí změnilo, protože ten americký vzdělávací systém je postavený úplně jinak. Jako tam vlastně u nás byl velký tlak na výkon a známky, tam byl naopak jako ze strany těch učitelů spíš taková jako prestiž a hrdost ze strany toho, jako co teda ti jejich žáci dělají. Jakoby, že u nás se ti učitelé snažili dokázat, jako, že já jsem ten lepší a byla taková egohra. V té Americe jsem měla spíš takový pocit, že byli fakt jako v roli průvodců a velmi se honosili tím, co ti jejich absolventi jako pak dokázali a tak. To byl jako takový první jako shift, který tam byl. Druhý shift byl, že prostě tam všechny ty děcka jako v mém věku už jako pracovali, měli nějaké brigády, vydělávali peníze a vlastně větší jako důraz tam taky dával tady na to, jako co tě baví a co děláš a kde jako už máš nějaký smysl, jo? Že seš nějak jako zařazena v té společnosti. Nebo pak druhá strana mince byly sporty, kdy jako hodně lidí mělo sebe realizaci v tom. A ta škola byla až jako taková, jako byla tam, ale nebylo to nejpodstatnější. No a když se pak s tímhle mindsetem v roce 2000 vrátíš prostě zpátky do českého školství, tak to je jako dost blbé, jo. Prostě tam už pak začala jako vůči mě jako lehká šikana ze strany těch učitelů, protože dle jejich slov jsem jim tam zaváděla nějaké amerikanismy, které spočívaly třeba v tom, že jsem se zeptala na něco, co jsem nevěděla. A tím jsem byla drzá, jako. Protože oni se přece vysvětlili dokonale. Jo. Nebo jakože najednou jsem začala cítit, že jako v tom našem jako systému je něco špatně. A jako čím dál víc jsem tam nemohla být. Jo. Já jsem si jako sama psala omluvenky, prostě třeťák jsem v podstatě úplně jako proflákala jako po hospodách jako a mimo tu školu. Jako fakt nebyl den, kdybych nechyběla aspoň jednu hodinu na tom gymplu. Já jsem to nedokázala prostě jako přetrpět, nebo jak to říct, jo. Přišlo mi to jako vězení takové. I když jsem tam měla ty kamarády, to bylo jako fajn, to byl asi jediný důvod, proč tam chodit. Tak jako to sezení v těch lavicích, já si úplně pamatuju, jak mě to brutálně vyčerpávalo, jak jsem se vrátila každý den domů a normálně jsem musela jako spát, jo, a teď jako, že jo, mamka prostě vzali spíš za bílého dne. A tak tam byl ještě takový ten tlak z druhé strany. Takže velké osvobození odejít z gymplu potom a odejít samozřejmě na vysokou, protože tak se to dělá, že jo. Mm-hmm. A teď jako už v prvním semestru, jak bylo zkouškové období na vysoké, tak já jsem věděla, že to jako fakt ne. Že jako už fakt jako dál prostě takhle nemůžu, jo. Že jsem si tenkrát sedla jako k internetu a začala jsem hledat, co bych teda jako s tím svým vzděláním mohla dělat, jo. A zjistila jsem, že vlastně nic. Že neumím nic, jo. Kromě angličtiny a kromě toho, že jsem už pár let teda sbírala nějaké pracovní zkušenosti ve firmě mého táty, tak jsem jako neuměla vlastně, jako neměla jsem žádný papír, no. Tak jsem ještě asi rok na té výšce vydržela a pak jsem pro jistotu otěhotněla, abych měla nějakou, jako, nějaký legitimní důvod jako zmizet z toho školství. A zároveň já jsem v té době, jako, já jsem chtěla vždycky podnikat, jo. Tak když jsme si ve třetíku vlastně měli vybírat takové semináře, kde jako, čemu se člověk bude věnovat více, tak já jsem nevěděla, co si mám vybrat, tak jsem si vybrala to, jako, kde jsem měla ráda tu učitelku, což byla biologie. A tam šli všichni ti, co chtěli jít na jako medicínu, farmacii a tady tyhle obory. A ona se na začátku jako všech ptala, co jako budou dělat. A ty došlo jako na mě a já říkám, no já budu podnikat. A ona se tak jako na mě schovývavě podívala a pak už mi dala další 2 roky pokoj a nechtěla po mě vůbec nic. No a já jsem teda věděla, že budu podnikat, že jo, protože moji rodiče podnikali, ale jako v čem, že jo? Jako, to jako tak nejde, že jako odmaturuješ, že začneš podnikat. Prostě absolutně jsem nevěděla jako v čem, takže jako pak samozřejmě přišly nějaké roky tápání a potom jsem se nějak jako propojila s mým bývalým mužem, který byl stavář, jako dělal koupelny, rekonstrukce koupelen
A tak já jsem se mu do toho nějak vrtla a vybudovali jsme biznis, jakože já jsem do toho promítla nějaké zkušenosti podnikatelské, které jsem mezi tím jako nabrala od svých rodičů, od těch 16, kdy jsem prostě po návratu z té Ameriky měla pocit, že vlastně, aby můj život měl smysl, tak musím prostě pracovat, jo, že ta škola vlastně je nesmysl a že potřebuji zbytek toho času vyplnit nějakou jako smysluplnou činností. Takže já jsem hodně chodila k mému tátovi do firmy a byla jsem taková holka jako pro všechno, ale díky tomu jsem mohla nasávat ten jeho styl vlastně vedení té firmy a toho marketingu. A vlastně to byly začátky internetu a online marketingu. A jeho to velmi bavilo, takže já jsem vlastně se první věci naučila od něho a promítla jsem to do toho podnikání, do těch rekonstrukcí koupelen, což v té době bylo velmi netypické. Dneska už je to samozřejmost, každá firma musí mít webovky a musí dělat nějaký online marketing, ale v té době to nebylo samozřejmé. No takže jako vlastně to byl můj pak začátek podnikání a i mateřství v nějakých 21 letech. No. No my právě máme spoustu těch milníků na té cestě společných. Já jsem taky měla první dítě v 21, taky ta škola mě tak jako různě, v Americe jsem teda nebyla. Ale vlastně ty, když jsme si povídali předtím, tak jsme se na mnoha věcech vlastně potkali. Tady jsou naše podobný. No a co bylo dál? Jak ses dostala teda k tomu, co děláš teďka? K tomu jsem se dostala paradoxně přes takovou jako osobní krizi. To bych teď přeskočila asi o 5 let dopředu, jako o tom momentu, kdy jako jsem skončila tu školu a pak jako teda probíhaly nějaké roky těch prvních let s těma dětma. Měla jsem vlastně v té době Vicky a pak Aničku 2 roky po sobě a měli jsme stavební firmu, která nejdřív vzkvétala, ale potom vlastně jakousi mladickou neskušeností a taky nějakými dalšími okolnostmi trošku začala skomírat, stejně tak náš vztah s tehdejším mužem. A až to dospělo do takové jako poměrně husté osobní krize. A můj táta chtěl nějak nasměrovat někam. Tak mě poslal se sestrou do Londýna na seminář T. Harv Ekra, což je autor knihy Jak myslí milionáři. No a ten Harv tam tenkrát, jako to byl rok 2010, a on tam vyprávěl jako o tom, že prostě přichází ta doba jako internetu a toho digitálního podnikání, že lidi chtějí ty informace čím dál jako rychleji a že jednou z cest je vlastně to, co umíš a to, co znáš, ty své zkušenosti, znalosti jako zabalit do nějakého digitálního produktu a prodávat. A teď on to vyprávěl jako velmi barvitě, jak jako pak jdeš po té pláži a teď v mobilu ti jako cinkne, že ti přišla objednávka, za chvilku ti cinkne znova a znova. A já jsem na něho koukala a já jsem úplně jako věděla, že to je ono. Že prostě úplně jako celá moje bytost věděla, že to je ono. Akorát jako jak. Jo. V té době v Česku vůbec neexistovaly žádné technické řešení pro to, aby si člověk mohl snadno udělat web, aby dokázal jako zautomatizovat prodej nějakého digitálního produktu. To vlastně ani jako co to je digitální produkt, e-book. To slovo nikdo neznal v té době. Takže, nebo bylo to velmi, velmi na začátku. Ale já jsem věděla teda, že to je ono, ale nevěděla jsem, jak to udělám. Takže ta cesta k tomu, než vlastně jsem to udělala, potom trvala ještě asi 2 roky. Mezitím jsem se seznámila s Jirkou, s mým současným mužem. A nějak společnými silami jsme pak teda přišli na to, jak. Mezitím pak skrze další lidi taky do Česka jako už tyhle závany toho online podnikání taky přiváli z toho zahraničí a začaly se vyvíjet aplikace, které vlastně dokázaly alespoň částečně zautomatizovat celý ten proces, který je zatím. Takže já jsem potom vlastně na začátku roku 2013 konečně po x letech od té prvotní myšlenky, kterou tam zasel ten Harv, vlastně prodala svůj první e-book. A tím vlastně začala ta cesta té plážové podnikatelky. Já jsem znovu říkala podnikání z pláže, protože mi se líbila ta vize, kterou tam jako dal ten Harv, že jdeš jako po té pláži. A nic neděláš, vlastně jsi tam třeba s těma dětma nebo jako užíváš se života a vlastně ten biznis pracuje pro tebe. Což samozřejmě jako hodně lidem se líbí taky, ale má to ještě druhou stranu mince a to, že někdy pracovat musíš samozřejmě, jako nejseš na té pláži 24 hodin denně. Ale to, kdy pracuješ, je naprosto svobodné.
jestli pracuješ každý den, nebo pracuješ prostě dvakrát týdně, jestli pracuješ ráno nebo v noci, jestli pracuješ v sobotu nebo prostě v březnu, prostě úplně jedno. Je to všechno ve tvých rukách a ta svoboda mě na tom vlastně do dneška fascinuje nejvíc, protože svobodu považuji za takovou jednu z nejvyšších hodnot života a všechno vlastně té svobodě v tom svém životě nějak jako to k ní směřuju. Takže vlastně tohle, že člověk to dělá kdykoliv chce a kdekoliv chce, protože to závisle vlastně jenom na internetu a dneska už je málo míst na světě, kde by ten internet nebyl, tak ta svoboda v tomhle je opravdu úžasná. Zároveň je potřeba jedním dechem říct, že zatím je obrovské množství práce, obrovské množství energie, že to jako nejsou nějaké easy money, že prostě je to podnikání jako každé jiné, ale s tím, že prostě je tam ta svoboda. Mě to tam zaseval i můj táta, jako jo, celou tu pubertu, jo. Nejlepší podnikání je takové, kde nemáš žádné sklady, nemáš žádné zaměstnance, nemáš žádné dodavatele, prostě všechno je ve tvých rukách. No, můj táta jako obchodoval na burze a podnikal ve vzdělávání oblasti burzy, takže on to takhle jako měl. A vlastně si říkala, vlastně žádné další jako podnikání neexistuje. Tak jsem si ho vytvořila. A vlastně pak jsem ty 2 roky to dělala, vydělávalo mi to poměrně hezké peníze a lidi se samozřejmě začali ptát, jako jak to dělám a tak. Až to teda dospělo k tomu, že v roce 2015 jsem poprvé otevřela kurz podnikání z pláže, který od té doby vlastně dělám každý rok a prošlo jim už tisíce a tisíce lidí. Já nevím, jestli 4 nebo 5 tisíc lidí. A vlastně za ty roky jsem se hodně naučila, ten obor se hodně posunul a vidím, že opravdu každá profese, i ty, u kterých by si člověk řekl, že musí být nutně spjaty jako s fyzickým kontaktem s klientem, tak každá profese se dá aspoň nějakým způsobem zasadit i do té digitální formy, jako třeba sekundární pilíř toho podnikání, a nebo jako prostě samozřejmě hlavní cesta toho podnikání, anebo jako vzdělávání těch vlastních klientů. A pro mnohé lidi, pro stovky lidí, kteří prošli mými kurzy, je to jako objevení sebe sama, objevení svojí vlastní seberealizace. To, že konečně můžou dělat něco, co je jako naplňuje, že jako vidí ten smysl toho svého života, že to není jenom o tom, že prostě uvařím a odvezu děti prostě do školy a do kroužku a pak jako uklidím nebo někde mezi tím vyměňuju čas za peníze. Což není špatně, pokud to člověku vyhovuje, ale je spousta lidí, kterým to nevyhovuje a cítí, že jako je něco víc a že by chtěli prostě tady po sobě něco zanechat a to je právě krásná cesta, kterou jde po sobě něco zanechat a něco předat z těch svých zkušeností kousek dále. Já jsem, mě teď napadlo jenom k tomu ještě takový jako můj příběh, jsem někdy ze začátku toho svého podnikání jela autobusem jednou, to byl tak rok 2012-13 a přemýšlela jsem nad tím, kdyby ten autobus jako v tu chvíli měl nehodu a já bych umřela, k čemu by ten můj život jako byl, jo? K čemu by byly všechny ty věci a ten osobní rozvoj hlavně, všechny ty zkušenosti, které jsem do té chvíle nabyla, k čemu by mi to bylo, kdybych teď umřela? A vlastně mi došlo, že k ničemu za předpokladu, že to nebudu sdílet. A že vlastně, když to budu sdílet, když budu vlastně to, co jsem zjistila psát třeba, nebo dělat videa, nebo to říkat dalším lidem, takže vlastně ta jedna zkušenost může pomoct dalším lidem. A že vlastně to může být ten smysl toho života. A tuhle vizi v tom mám dodnes. No. Tak to já úplně souzním a mám asi podobnou vizi. A je ale pravda, že samozřejmě tohle všechno, ty jsi to zmínila, ale že to prostě vyžaduje možná změnu přístupu často, protože se musíš stát tím, kdo opravdu si vezme zpátky tu zodpovědnost za ten svůj život, kterou třeba nám v dětství právě vzali rodiče, školy, různý prostě instituce a tak. A setkávám se se spoustou lidí, kterým se třeba tohle jako ve skrytu duše hrozně líbí, ale vlastně jsou jakoby naštvaný, že
ty jim říkáš, že to je jednoduchý, že to vlastně jde a že všecko jde a oni prostě mají v sobě pořád ten blok nějaký, který neumějí zpracovat a neumějí vykročit vlastně, bojí se vlastně toho neznáma, ale vlastně ty tvoje kurzy nebo to, co děláš za tu dobu, tak tam právě se objevuje úplně strašně široký spektrum lidí, že dělají strašně moc jako různých věcí. Že a díky možná i covidu, jako teď se ukázalo, že spousta věcí, o kterých jsme si mysleli, že nejdou dělat online, najednou se ukázalo, že jde, že spousta těch prací vlastně se dá dělat tímhle způsobem. Ale i, jak jsi říkala, jako věci, které nás předtím nenapadly. Zkusíš říct nějaký příklady toho, co vlastně ty lidi, kteří prošli těma tvýma kurzama, dělají a jestli se třeba úplně změnilo to, co dělali předtím a to jejich podnikání vlastně, jestli to byla úplně jiná, nebo jestli to je úplně jiná teďka jiný obor. Mně vlastně do kurzu vstupují dva typy lidí. Jedni jsou ti, kteří mají nějakou profesi a zároveň tu profesi už považují za své poslání životní, ale z nějakého důvodu ji chtějí dát do toho online. Část z nich proto, že už jsou vyčerpaní a vlastně pořád, i když to milujou, tak běží v jakémsi jako krysím závodě, že vlastně pořád musí vyměňovat tu svoji energii za peníze. A druhý typ lidí je ten, kteří jako cítí, že to chtějí předat ještě mnohem většímu množství lidí, než se jim daří jeden na jednoho. A dám teda pár příkladů. Mám jeden třeba z krásných příkladů je učitelka klavíru Eva Lorenz, která vlastně za ty roky vybudovala online klavírní školu, učí lidi, i dospělé lidi hlavně, jak začít hrát na klavír a má jako parádní výsledky právě online. Spousta těch dospělých by nikdy nešla do zušky, mají z toho trauma prostě z toho dětství, ale chtějí to umět a vlastně, takže to můžu dát jako online, nemusí nikam chodit a je to vlastně jako na nich, nikdo jako je nepráská přes ty prsty a neřve po nich. Tak si konečně plní tenhle ten svůj sen a samozřejmě to chtějí dopřát i těm dětem, jo? Protože zušky to je jako další kapitola traumat, jo? To je nejenom základní školy. A nebo třeba fyzioterapie, psychologie a tihlenci lidé jsou opět jako krásný příklad. Vlastně v kurzu 2021 jsem teďka měla ženu, která má projekt Tisíc tváří radosti a zabývá se vlastně emocema dětí, jako vztek, prostě řekněme strach a takové ty negativní emoce a jak se s nima vypořádat. A zase, když pracovala vlastně jenom ona versus rodina jako psycholožka, tak mohla to předat jenom velmi omezenému množství lidí, ale takhle to můžou být opravdu tisíce, desetitisíce lidí napříč Československem. Mě už mám taky domluvený rozhovor právě. Zkusím nějakou další profesi učitelky ze základních škol, mateřských škol, které vlastně se snaží nějakým způsobem část toho svého know-how dát, a což hlavně v tom covidu, jako myslím, že lidem pomáhalo dát do té digitální formy, kdy ti rodiče si vlastně jako nevěděli s těmi dětmi rady a tohle to jim pomáhalo. Ale pak tam jsou právě i ty životní zkušenosti, jako třeba domškoláctví nebo různý osobní rozvoj, mateřství, zdravé stravování. Snažím vykutat v hlavě těch jako stovek lidí. Na plážovnici.cz je spousta těch projektů, fakt stovky, takže tam si člověk může najít to, co ho zrovna zajímá, takže já nevím, zajímají vás slepice, permakulturní zahrada, jako jakékoliv téma prostě člověka napadne. Což je fajn, když seš v pozici toho konzumenta, toho obsahu. Cokoliv tě napadne, tak najdeš. Já spousty let už teď jako cokoliv řeším, fakt jako cokoliv, ať už je to nějaká moje jako psychospirituální krize, nebo je to něco kolem zdraví, nebo je to něco úplně konkrétního, jakože teď jsem si chtěla třeba naučit šít, tak cokoliv řeším, tak prostě mám už na výběr mezi těma lidma, kteří prošli mými kurzy. A což je super. Jo, třeba Švadlena, to je taky jako krásné, jako jak můžeš vlastně se naučit šít online, ale jako můžeš, jo. A krásný projekt online škola šití. Já jsem se taky naučila šít jenom z online kurzů. No. Můj muž se třeba učí skrze online pracovat se dřevem, jo. Teďka potřeboval skácet nějaké stromy, tak si pustil pár dní a už umí skácet stromy. Všechno se dá dneska naučit online, to je jako fakt krásné. No, ale já jsem se chtěla přemostit k té druhé straně.
kdy jako vlastně si člověk říká, ale to je super, ale jako já vlastně jako nic neumím, jo. Co jako je to moje téma, jako já vlastně jako nic, protože to v nás zabila ta škola, že jo, všechno to jako, pro co měl člověk vášeň jako dítě, tak vlastně se tomu nemohl věnovat, protože ta škola byla pořád jako ta priorita. A ti lidi potom jako vyrostou a najednou jim je 30 a mají pocit, že jako někde po cestě ztratili ten smysl života, ale že vlastně zapomněli, kde je, jo? Že vlastně neví, kdo jsou, nebo co by mělo být to téma, skrze které by mohli přispět té společnosti nebo přispět tomu světu, protože to není o tom, jako v čem začnu podnikat, abych vydělala peníze, jasně. Tohle může být jako jedna z motivací, ale vlastně ta motivace, která jako doopravdy člověka dovede k té svobodě a k té radosti a k té seberealizaci je, čím já můžu přispět tomuhle světu, aby byl prostě v něčem lepší. A pak je potřeba se opravdu podívat jako do hloubek své duše a objevit, kdo jsem. A ta cesta jako není úplně jako tak, že by ze dne na den to každý objevil. A i u mě to teda jako trvalo a řekla bych, se to vyvíjelo nějakým způsobem. Ale když to člověk objeví, tak je to fakt jako super. A je to krásné moc sdílet se světem ty svoje zkušenosti. A jak ty to máš teda s dětma? Ty jsi říkala, že máš 4 děti. Dvě s prvním mužem, dvě s druhým mužem. A jak jsou starý ty děti? A jak to je s jejich školní docházkou nebo s jejich vzděláváním? Tak první dvě děti mají aktuálně 15 a 13 a další dvě děti mají 5 a 2. A vlastně ten první vrch odstartoval tu školní docházku takým klasickým způsobem. Já jsem to strašně obrečela jako v obou případech, protože já jsem jako cítila, že to je špatně, jo. Ale v té době, vlastně v té lokalitě, kde já žiju, na severní Moravě, jako nebyla absolutně žádná alternativa, jo. Když Vicky nastupovala třeba do školky 2009, nebyla alternativa nějakých jako školek. A samozřejmě ani se nepřemýšlelo nad tím, že by jako se dítě nedalo do školky nebo do školy. Jo? To prostě byl standard. Něco jako domškoláctví, prostě to v povědomí moc jako neexistovalo. A já jsem měla pocit, že se jako 3 roky prostě tady ladím s tím dítětem jako na tu jednu vlnu a něco mu jako předávám jako do toho života a najednou ho jako dám nějaké cizí paní, se kterou jako absolutně nerezonuju jako životně a ona má s tím mým dítětem jako být celý den. Jo. U Vicky to bylo ještě tak, že ona je jako velký extrovert a ona milovala ty děti a všecko prostě, co tam jako bylo, takže ona tam byla happy, ale třeba Anička vůbec happy ve školce nebyla, takže já jsem potom už postupně jako ustupovala z toho, aby ona v té školce byla a když byla se mnou, tak jsem se snažila jí tam nedávat, že jsme měli dohodu, že když ráno řekne nejdu, tak nešla, jo. No a fakt jako to přetrpěla a ona se teda jako slibovala to, že jako až přijde do školy, jak se to zlepší a úplně si pamatuju, jak po prvních 14 dnech ve škole za mnou přišla a říká, mami, je to stejné, je to stejně hrozné. A já jsem si říkala, tyjo, to je hrozné. Fakt úplně si pamatuju, jak ji odvádím do té první A, jak se mi chce brečet. Jo. Ještě jak jsem viděla ty jiné jako maminky, prostě, jako z úplně jiného světa, jako než, jako, než jako, s čím já jsem souzněla, jako, jaké byly moje životní hodnoty. Viděla jsem tam některé ty jako, lidi. Já, jako nechci nikoho soudit nebo říkat, že někdo je lepší nebo horší, ale prostě jako jinak, jo? Jiná bublina. Teď ty vezmeš ty děti z těch úplně různých bublin, z úplně jiných výchov a všechny jako strčíš do jednoho pytla a teď jako jedno dítě je jako napřed, druhé dítě je průměrné, další dítě jako je úplně mimo a teď všechny mají jít jedním tempem, jo. A já jsem se jako velmi přála ty děti dát na jako soukromou školu, to byl můj úplně jako sen, jenomže žádná nebyla, jo, v té oblasti. A pak, když už byla, tak můj bývalý muž s tím absolutně nesouhlasil. On má rád, jsou věci jako tak, jak mají být. A tak jako nesouhlasil s tím, bylo mu to jako velmi nepříjemné. Jenomže postupně teda ty moje děti přišly s tím, že prostě do té školy chodit nebudou. Jo. A
ten zlom přišel hlavně, když Vicky přišla z prvního stupně, kde 5 let měla jednu učitelku, která naštěstí teda v jejím případě byla úžasná a chápala ten náš styl života a docela tomu i fandila. My totiž hodně cestujeme a vlastně jsme cestovali v té době, kdy ty děti byly už na té základce. Jo. A když prostě dítě odletí na 14 dnů v lednu do Dubaje a na dalších 14 dnů do Tajska, a pak se vrátí prostě do té 6. třídy a ten 70-letý fyzikář prostě tam to dítě po tom měsíci jako vidí, jo. No, tak mu nasolí písemku a řekne, nemáš furt někam jezdit. No, takže dítě přijde s pláčem domů, s pětkou, že jo, a že s něho nikdy nic nebude, protože když má 5, že jo, tak to, tak pan učitel říkal, že jako život skončil. A pak začali se do toho přidávat ještě ti spolužáci, až jako mi jednou Vicky volala a říká, já už tam nikdy nepůjdu. A to byla středa. Vím dodnes. Já jsem zavolala do soukromé školy v jiném městě, kde nebylo místo několik let. A volám, jako, jestli by teda nebyla aspoň nějaká možnost. A ona říká, no ano, a představte si, my máme zrovna zítra den otevřených dveří, tak přijďte. Náhodička, že jo. Tak my jsme ve čtvrtek přišli na den otevřených dveří s Vicky a domluvili jsme se, že od pondělí nastoupí na zkušební týden i za Aničkou. A v pátek teda už Vicky do té školy nešla, protože tam nechtěla prostě mezi ty spolužáky a v pondělí nastoupila na zkušební týden do té soukromé školy ve Frýdku a už nikdy do té původní školy opravdu nešla. A tahle škola pro nás byla takovou zajímavou jako přestupní stanicí, jako z toho mainstreamu do takové svobody, jakože ten přístup těch učitelů byl jiný, ale ten systém byl jako nebo je pořád stejný. Vicky už teda teďka je na střední škole, Anička je ještě pořád na této soukromé škole. A myslím, že pro tyhle děti, jako starší, tohle to bylo skvělé řešení, že jako přejít ze státní školy do ničeho, nebo do jako domškoláctví, by pro ně byl jako obrovský šok, prostě příliš velký jako náraz. A tohle to pro ně byla taková jako laskavá cesta. Jak se naladit postupně na úplně jako jiný přístup, kde jsou ty děti jako fakt podporované, motivované, prostě kdy mají pocit, že jim někdo fandí, jo, že ti učitelé tam jsou prostě jako kamarádi, jo, že Anička mi kolikrát říká, mami, ta naše paní učitelka, ona je vlastně taková naše kamarádka, jo, a to je prostě žena, která je o 10 let třeba starší než já, jo, ale prostě Anička ji vnímá jako kamarádku. A tak to mi přijde fajn. A s těma mladšíma to mám ještě jako jinak. Jo. A oni mě celkově, ty mladší děti, vedou. Já vlastně spoustu věcí, které jsem nikdy neplánovala, o kterých jsem si myslela, že nejsou pro mě, tak ty mladší děti mě do nich postupně vedou. Jo. Takže já jsem třeba kdysi jako docela obdivovala, když jsem četla o tom, že někdo porodil doma a říkala jsem si, wow, tyjo, to je odvaha. To je zajímavé, jako to jako nemusela podstoupit všechna ta traumata, jako co tam mám já, ale to není pro mě. A pak jsem otěhotněla s Juráškem v roce 2015 a úplně v první sekundě, kdy jsem jako to zjistila, tak mi úplně probleskla hlavou myšlenka, že tohle dítě se ale narodí doma. Ale já jsem jako to vlastně racionálně nechtěla, ale prostě to dítě mě k tomu jako dovedlo. Takže Jurášek i Sofenka se pak narodili doma. A to stejné s tím domácím vzděláváním. Já jsem si vždycky říkala, to já bych jako abych nechtěla učit děti doma, mě by z toho hráblo. A no, postupně nás to samozřejmě vede, že Jury jako předškolák je zapsaný jako domškolák, dom předškolák, nebo já nevím, jak to říct. A má takovou partu komunitní, prostě asi 9 dětí, se kterými jsou. A předtím teda chodil od 3 let do lesní školky, která je absolutně free, prostě ty děti si tam fakt jako hrajou, celý den si hrajou spolu a jsou venku. A já si úplně pamatuju, jak jsme tam chodili ty první měsíce, já jsem byla tak šťastná, prostě vždycky, když jsem scházela z kopce k té školce, tam byly jurty, prostě velké lípy a teď jsem přicházela a třeba na kadibutce byly 3 děti, jo. Na další lezly někde na strom. A já jsem úplně měla pocit, jako, tyjo, to je svoboda, to je úplně tak, jak to bylo kdysi, jo, jako před těmi 100 lety, jako to je úplně tak, jak to má být, jo. A on tam byl jako vždycky absolutně šťastný. Já jsem si někdy říkala, to nechybí mu třeba nějaký jako režim, nebo tak, že jak je to tak zvyklý těch starších dětí.
Ale jako postupně jsem zjistila, že jako vůbec, jako oni mají samozřejmě nějaké průvodkyně nebo jako ženy, které řeknou, teď se půjde tam, nebo teďka je oběd, jo. Ale tak to je i doma, že jo, jakože řekneš prostě, teď jdeme na výlet, nebo teďka jdeme do obchodu, takže, ale jinak to mají absolutně jako svobodné, takže my jsme prožili několik let takhle vlastní školce a pak vlastně z části těch dětí se stala taková teďka parta, která se učí společně. A je to super, já to jako fakt miluju, i to, že prostě jsme tam rodiče, jako kteří jsme na jedné vlně, máme si co říct, prostě cítíš, že jsi jako na té stejné vibraci a že ty děti jsou prostě v takovém okruhu jako jiných dětí, jako ty jsi v okruhu prostě těch dospělých a nemáš pocit, že by ho to někam jako stahovalo jako blbě nebo jinam, prostě vzájemně se ty děti inspirují. A je to hezké. Takže tohle to mě naplňuje. A zároveň teda třeba Jury jako nechodí každý den do školy, on tomu říká škola. Někdy tomu říká školko, škola. Prostě. Nechodí každý den, třeba ve středy nechodí a je celý den s Jirkou a něco si spolu dělají. A jako snažíme se být s těma dětma maximálně jako i my, protože, jak jsem říkala, jako většinu toho, co já v životě dělám, tak pokud je tam něco, co jsem se naučila v dětství, tak jsem se to naučila od mých rodičů. A ne ve škole. A tím pádem prostě my chceme těm dětem předat co nejvíc. A vlastně najednou zjišťujeme, kolik toho jako nevíme. A kolik těch věcí nám ti rodiče zapomněli předat z těch základních jako životních dovedností. Ale jako, je to fajn, že se to pak člověk jako sám učí a ty děti to sledujou a nasávají to a postupně se to učí taky a připadá jim to přirozené. My jsme si třeba pořídili letos slepice. Jo. Já se tomu jako někdy směju, že vlastně člověk se několik let žene za tím, aby jako vydělával ty velké peníze a mohl mít jako všechno, což jako se nám povedlo, aby pak nakonec zjistil, že úplně nejšťastnější je, když si může upéct vlastní chleba, chovat slepice a posekat v lese strom. Jo. A vlastně ta přirozenost toho života, tak jak vlastně ta naše duše, když sem jde, tak neví, že se narodí do 21. století, že jo? Ale myslí si, že se narodí do toho, co tady bylo prostě ty tisíce let a najednou se narodí do digitální jako doby a vlastně jsi úplně v takové té buňkové, jako, jak to říct, rozdělené společnosti, má nějaký pojem, jak se tomu říká, molekulární společnost nebo tak nějak. A nejsi v té komunitě, že jo? A my vlastně jsme zjistili, že to nám chybí, že my chceme být v komunitě. My chceme, jo, takže mě to fakt jako naplňuje jít ráno jako do školky a sedět tam hodinu u ohně a kecat jako s někým jiným. A prostě pak, já nevím, se jít projít a pak třeba v 11 teda sednout k počítači a 2 hodinky si tady něco udělat a pak jít, já nevím, upéct chleba nebo sušit jabka. Ale nemohla bych si to samozřejmě dovolit, kdyby ten můj biznis nefungoval tak, jak funguje. To je takový zvláštní paradox té dnešní doby a já jsem vděčná, že jako můžu takhle žít. No. Ty jsi vlastně vždycky pracovala i s dětma, když se ti narodili, že žádný jako mateřský dovolený a tyhle věci si asi neměla. Jakože bys, já tohle úplně chápu, rozumím tomu, protože taky mě nějakou dobu, nějaký čas mě třeba naplňovalo bejt jako vyloženě s tím dítětem a vlastně mu bejt nějak inspirací nebo prostě s ním trávit čas. Ale nikdy to nebylo, jako, že by to bylo jenom tohle, že vlastně vždycky jsem tam měla i něco dalšího, co jsem potřebovala, kde jsem se potřebovala realizovat a ty to máš asi podobně. A no. Mám to podobně. Já jako obdivuju samozřejmě maminky, které mají jako smysl života a to mateřství, je to jako hezké. Já to neumím, jo. Já nejsem ten typ člověka. Já myslím, že prostě jsou různí lidé, různé typy lidí. Já jsem typ člověka, který jako ty děti bere jako takovou jako součást života. Jako jo, inspiruj se prostě tady tím, co jako dělám já, ale jako potřebuju tam mít nějaký ten svůj smysl. Takže pro mě to vždycky bylo v tom podnikání. A takhle mě to naplňuje. A ano, nikdy jsem neměla žádnou mateřskou dovolenou. Když si to pamatuju, jak jsem tenkrát v roce 2006, když se narodila Vicky, jako seděla v té ordinaci, ne, a teď jako tam nějaká holka vedle mě měla ten papírek, ne, že jako půjde na tu mateřskou a nebude muset nic dělat, jako a pracovat. A já jsem věděla, že tohle já nikdy nezažiju.
Takže já jsem vždycky pracovala, vlastně když jsem rodila Viktorka, tak jsme měli tu stavební firmu. Měli jsme štěstí, že vlastně moje bývalá tchyně bydlela o pár domů vedle, takže Viktorka k ní chodila spát. Já jsem ji tam v 11 dovedla, babička jí dala oběd a pak ji uspala a přivedla mi třeba ve 2, jo, nebo ve 3. Takže já jsem měla ty 2-3 hodinky jako na práci. A teďka s Jurážkem a Sofinkou je to stejné. Máme perfektní babičku a dědu, se kterýma ty děti prostě jsou. A když potřebujeme a když chci pracovat a tráví spolu hezký čas, já jsem za to moc ráda. No a samozřejmě ne každý to tak má, ale já myslím, že je to i o tom, jako se rozhodnout, že jako to takhle chci mít. Jako samozřejmě s tím dávat děti k tchyni, jako byly spojeny nějaké výzvy, nějaké komunikační výzvy, jo. Ale prostě si musí člověk tak nějak říct, jako, tak je to něco za něco a co je pro mě důležité a co ne, tak třeba i z něčeho ustoupit, no. Já bych taky chtěla babičku hlídací. Ale samozřejmě jsou i jiné cesty a dá se to řešit různě, že jo? Určitě. Střídat se s manželem, střídat se s kamarádkama. Jakože těch cest je určitě spousta, aby jsme neříkali, že to závisí jenom na babičkách. Tak to ne, ne, ne. My jsme třeba 5 měsíců v roce na cestách, jo. Uh-huh. A samozřejmě svou babičku a dědu nemáme. Občas jo, když jsme byli loni na podzim na Malorce, já jsem věděla, že chci udělat hodně práce, tak jsem říkala, hele, já ale bez nich nejedu, jo. Já prostě nemůžu tam být 2 měsíce s dětma, jo. A jenom jako s těma dětma. A tak jsme vzali babičku a dědu a bylo to super. A to je zase to, jakože že prostě jsem ten svůj život podřídila jako té svobodě a tomu, že jako můžu jako všechno, jo. Mm-hmm. A ano, mělo to sebou výzvy. Celá ta cesta. Ale je to právě o tom jako rozhodnout se, jak, že to takhle chci. Nehledat, proč to nejde, ale hledat, jak by to mohlo jít. A když to nejde takhle, tak se ptát a dívat se, jak to mají ostatní lidi a inspirovat se a zkoušet prostě všechny ty možnosti. Já znám tolik rodin, které mají děti jako v domácím vzdělávání a jako pracují, ti lidi nemají nějaké babičky a dědy a jako funguje jim to úplně parádně. Jo. Takže určitě tohle není nějaká překážka. Tak jo, tak ti děkuju za krásný motivační závěr rozhovoru. Chtěla bys ještě něco dodat, něco jako důležitýho, co třeba nezaznělo? Přemýšlím. Já myslím, že asi to nejpodstatnější je opravdu jít tou svou cestou. Ale objevit, co ta moje cesta doopravdy je, to je někdy náročné, protože člověk musí odhodit všechny ty jako nánosy toho, co nám řekli, že má být ta naše cesta. A prodrat se tady tímhle bahnem, nebo já nevím, klestím, mm-hmm. Až k tomu, k té pravdě, jako, kterou máme ale každý jinou, takže ji nemůžeme ani moc odkoukat jako od těch druhých. Důležité je určitě ani nesoudit ty cesty těch druhých a respektovat to, že prostě každý jde tou svou cestou. No a užít si to, mít z toho radu, protože ta cesta jednou skončí a je blbý se ohlednout a jako litovat, že a já jsem vlastně s těma dětma vůbec nebyla, jenom jsem je tam dávala do nějaké instituce a teďka už prostě už vyrostly a už s nima ani nikdy nebudu a nemám s nima ani ten vztah, protože jsme spolu netrávili čas. To bych fakt nechtěla. Pro mě je to velmi důležité, třeba ten vztah s těma dětma a ten třeba já cítím, že budujeme skrze ten společný čas a skrze ty společné prožitky. A tak jo, tak jako myslet na to, že ta cesta jednou skončí, no. A už naplno si ji užít tady a teď. A nikdy nevíme kdy, nikdo nevíme kdy. Může to být dřív, než si myslíme. Je to tak. A mě ještě napadla jedna věc, kterou jsem chtěla říct. Trošku jako mimo kontext, ale v souvislosti s tím jsem hodněkrát to jako přemýšlela právě, když poslouchám třeba tvoje videa, že když bylo jedna z mých dcer, asi 7, tak byla asi měsíc prostě nemocná. Jo. A já jsem si tenkrát uvědomila, že jako co kdyby umřela jako v těch třeba 7 nebo 6,
bylo by tak strašně podstatné jako ji vychovávat, aby byla jednou dobrým člověkem, nebo aby jednou jako z ní něco bylo, aby jednou měla nějaký papír. A nebo by bylo jako podstatné, aby do téhle chvíle prožila jako ten život naplno a laskavě a prostě jako by naplnila ty roky tady. To byl pro mě velký zlom, jako tady tahle myšlenka. A tak se k tomu takhle snažím přistupovat, aby ty moje děti, abych je nevychovávala pro nějakou budoucnost, ale aby jsme spolu žili tady a teď. A mám jako absolutní důvěru v to, že oni jako ví, kdo jsou a že jim do toho nemusím kecat. Že nemusím jako zasahovat do toho, jako jak žijou nebo co dělají. Občas to jako lehce třeba jako skoriguju tím, že řeknu nějaký svůj názor, ale jako nezakazuju, nepřikazuju. Sama jsem takhle byla vychovaná a vím, že to dopadlo dobře. Mohla jsem si sama otestovat jako ty hranice a limity, které ale jsou moje, je to jako moje rozhodnutí. Bylo moje rozhodnutí, že neberu drogy, bylo moje rozhodnutí, že někde jako nechlastám, nebylo to proto, že by mi to zakázala maminka. A takže úplně stejnou volnost dávám těm svým dětem a je to jako takové poselství, které určitě bych chtěla taky jako předávat dále, když už se jako bavíme o rodičovství. Jako důvěřovat těm dětem a důvěřovat tomu, že to, co jsme jim předali, je to nejlepší z nás a dál už je to jejich cesta a jejich volba. To je krásný. Děkuji ti za takový závěr, teda už opravdový. Tak se měj krásně, moc krát děkuji. A dáme samozřejmě odkazy pak do popisku videa na tvůj web a možná i na ty pláževníky, kde se lidi můžou podívat na to, co všechno ty lidi, kteří prošli tvýma kurzama, jak podnikají, ve všem všem podnikají a co všechno dělají. Mm-hmm. Tak jo, moc děkuji, měj se krásně. Taky děkuji. Ahoj.